Welcome to... Please make your selection followed by the pound sign. Now... No, pojď ty skýda dubovej nad vedlej, no. A Zeberca! Na severu. Zeberca, táhni! Chce toho? Ty tu pěstku nebudeš natahovat. Nechce Já s toho. tebou najdu na pěstku. Nech to. Kurva! Žebrácká! Budeš katoč. Nechte to, ale si ublížíte. Ublížíte si? Někdo se chová špatně, někdo ještě hůř, někdo je zasytý a nemá ani nůž, a někdo skáče z okna nebo se raduje, někdo myje okna a přitom tancuje. Život je blbost, to si píš, a všechno je smělý a nic víc. Někdo hledá domov a spí pod mostem, někdo hledá čoky pod travním porostem, někdo je ujetý a někdo zase fajn, a někdo kouše roník a někdo čerepán. Všechno je blbost, co si píš, a život je skvělej a nic víc. Někdo je vykulený jak bioranami a někdo se zazumí tak spodobenou spí. Někdo je žínavej jako jezděnej vlak, někdo je čistý jak perfil pavrták. Všechno je blbost, co si píš, život je skvělej a nic víc. Někdo krade angličáky v nákupním obchodáku, někdo píše miluji tě ve výtahu v panáku, někdo jde spát do postýlky krásně po večerníčku, někdo čumí na teplu do upadání výšku. Všechno je blbost, co si píš, život je skvělej a nic víc. Hej! Hajdu, já ti říkám, za času saber!
tak. Osud je takový, říkám vám. Jo, a to je konec písničky, i když trochu morbidní. Ale věřte lidičky, že mi to bylo líto jako ty. Jdu si pro pomoc. A tady tě zmlátíme jak psa. Jo? Já ti dám horké škody, já tady jsem sám nadělá jak hňub a vy hajzli jedni hajzlovci ani se mnou nedomluvíte. Je krásný den, červánky na obloze a já se cítím jak ztracenej v mlze. Dneska to schytám, budu tasenej, dostanu basu z matiky. Stupni vymluvy, stupni stres, stupni škola, poradu skles, ty vole, stupni vymluvy, stupni stres, stupni škola a poradu skles. Vůbec jsem se neučila, teď mi to schází. Mrazí závan po zádech, mě se smíchem doprovází. Spolíhám na to, že v mozku něco mám, když si vůbec na nic nevzpomínám, Už jdu k tabuli, dostávám první příklad, stresuju se jako klad do prčit, který se v centru zmítá. Začnu to zvládnout, tak něco se chystá, Stupni vymluvy, stupni stres, cítím, škola je na houby a po ránu skles. Stupni vymluvy, stupni stres, stupni škola a po ránu skles. Celý den nevnímám, myslím na to svoje, pak jsem se našprtala, dostal se do hnoje. Už je to prostě tak, život tak chodí, jako když plujete na moři z lodí. That's the end. Vy tady na mojím zemědělství, na mojím půdě likvidujete mě. Proč tady je ten zesu? Proč je hen zesu? To tady není jenom hospodářská škoda, tu je i ekologická škoda. Jedem dobře! Jde tak žara kolem louky kráva, všimne si, že zelená se tráva, nažere se, zjistí, že je vrána. Nebyla to pravá tráva. Ti viděla tahle sláva, hurí se z ní každá kráva. Když jde se tlak sekat brzy z jara, všimne si, že divná je ta tráva. Ochutná a na zem posadí se, netuší, že za moment zhulí se, Tráva ochutná i lesní zvěř, tak se divně motá, to mi věř. A když jelen hledá žrádlo na pasece, vždycky jenom téhle trávy na pasece. Proto tohle trávu nikdy neber, abys nedopadl jako ten jelen.
Pořád máš ten pocit. Cože? Cože? Ty jsi hrozně moc zlý. Ty jsi moc přerostený přes moje stáří. Ty jsi moc vyspělý. Já se na vás nepovyšuju. Tak se zebra papu. Já ti dám aj známost. Až budeš mít vědomosti, až budeš mít také vědomosti, jak já mám, tak se budeš kapitulovat ve starším člověkem. Já ti řeknu tady. No to asi nikdy mít nebudu. Podle tvé řeči nebudeš, protože tak, na také úrovni, jak jednáš se starým člověkem, tak to nikdy nebude. To je děláno. Víme, jaký to dneska nechá. No. A teď jak jednáte vy s náma? Já jako nevím, proč mi nadáváte do hajzlu. Já jsem ti řekl, že ty sám na denní vyvyšovat nebudeš. A proč se Kostl mi nadával do hajzlu? Já jsem ti řekl, že jsi proti mě prkamec, nic víc. Ne, nadával jste mi do hajzlu, pane Rozmluvě. Já jsem se nechal vyprovokovat s váma, rozumíš? My vás To nechceme, jedná o nervy. my vás nechceme provokovat, my si Tak to se sama tebe domluvili. natáhni. Tady mě mudrovat na mojím pozemku nebudeš. Já ti do kuchyně nelezu, abych ti tam porukral. Jeden já druhé. To je za povahu takových. Potom dneska nedivíme, že je tolik vrahů a toho, když za to staví a vládí a oceňuje to staré. Já vás neoceňuji, já akorát říkám, Co říkáš? Co že říkáš? nemáte právo nám střídat sebe, tam to je na spadno fyzicky. Já jsem vás nenapadl. Vy mě neřete svoji Jste mě napadl a budete u soudu za to. S tím počítejte. Ty smyku jede, cigán. Jste mě napad, pane Rožnovák. Za to Já dostanete mám právo dotace. tě napadl. Nemáte právo mě napadnout. Nemáte. Máte čekat na soud. To teda těžko, pane Rožnovák. Seber se ty hajdelů! Señor de Rico, Tamari, de Piquiti,
anděle za obzory. Emily, to pomůže světu, Emily, ještě od violetů. Emily. Jaderný odpad na dně moři, Emily, riziko se nikdy nezanoří. Emily, děťátko o jedné noze, Emily, celý život na malé voze. Dochází elektrika. Au! Ne. Ty krávo, jaderný šip! Se na vás stají! A uděláme bečku víra, teď budeme se velírat. Uděláme bečku víra, teď budeme se velírat. Temelí prachy a rozba. OK, hoši. Temelí prachy a hrozba, to nás všechny zničí. Jestli budeme nám čumět, tak jsme všichni vážajzali. A hrozba, to nás všechny zničí. Jestli budeme nám čumět, tak jsme všichni vážajzali. Je jak asi malenku. Máďo! Lukačka, už do toho kála, ty velíš vymou. Jo, ještě počkej, že tam bude ta ženská, co zdechla. Temelí, temelí. Temelí. Temelí, jednotlivý vůbec je. Ty si tady budeš dovolovat, nemáš úhradu, nemáš pořádek tady se mnou, co? Ty máš hrať, on mu tady toto hned vypálil, ještě za to budeš tady sami. Hrál jsem si na plátku gumovým míčem. Ten se mi někde zatoulal. Ví, papa, pískoviště. Víček ležel uvnitř a vedle něho mokrý ten pasy. To je drsné. Já našel na mý
našel. Já našel. Zatím ho domů, on se stavil pod radiátor. Pasíkovi se klepali zuby. Potichu hekal, a co si hekal. Poslanec, který tady pořádek udělá. A který? Ať s váma, já ti vykládat nebudu. Já už to mám všechno obejdené. kytičku zelenou. Dneska mi chcípla, mám doma kytičku zelenou. Dneska mi chcípla, dneska mi chcípla. Doma, kytičku, je mrtvá. Mám doma kytičku, je mrtvá. Mám doma kytičku, je mrtvá. Mám doma kytičku, je mrtvá.
je mrtvá. A už je mrtvá. Já mám doma kytičku a je mrtvá. Doma kytičku a je mrtvá. Jo, mrtvá. A když rozhodnutí súdu, tak teprve tu máš právo jít, až súd rozhodne. A tady nemáš právo. To říkáme. Je tak čára kvůli vlouky kráva. Přijde si zelená cesta. Nažere se zjistí, že je vrána. Byla to pravá tráva, ja. Trávu nikdy neber, aby se to padlo jak ten jeden. Proto trávu nikdy neber, aby se to padlo jak ten jeden. Vy tu nemáte co dělat. Ale máme. Někdo? Bylo, nebylo. Někdo přišel do našeho baráku. Byla tma. Jeho kroky se blížily. Tady někdo zvedal nůž. Ozval jsem písku. Po něm. A proto říká tato písnička. Někdo se chová špatně, někdo ještě hůř, někdo je zasotný, ale má ani hůř. Někdo se oprává
někdo krade angličáky v dálku v divom chodák. Někdo tu mi na tebou doupadá divit, a ty kdo je blbost na tebe. Divo je skvělej a je vít, tak to je blbost na tebe. To je skvělej a je vít. Někdo hledá čočky a spí pod mostem. Někdo hledá zuci pod travým porostem. Někdo je ujetej, někdo zase spal. Někdo kousá nohy, někdo se nepá. Vy jste byli advokátem v určení 9 000 ročně, dej jich vám! A kdy? Chodí po světě křížem krážem a hledám tenku země. Chodí po světě křížem krážem a hledám ten kraj. Nevymýšlejte si, to nikde není napsáno.
topím se, já topím se, topím, jo topím, já topím, já se topím. Na všechny lidi, já se topím, já se topím, topím, já tu topím, topím, já se topím. Jsem po smrti. Život oběh jako voda. Někdo se narodí, někdo umře. Moje sousedka spadla ze stromu a nabila si hubu, obírala jablka, zestihla to na záchod, začala mu spěchat, skončila na hubě. Sviní ještě jsem nezažil, jak tento režim a taká svině, jak vy jste s Reznerem, vy dvě ludry podvodnické. Jako studánky, plamenici voráč, má zadek jako naše Marťa, rokovou voráč. Máš dostík jako Meronka, rostoucí v Itálii, chodíš jako Medunka, byli na prohřešnou chvíli. Jo ty ráš, jo ty máš vlasy jako černé uhlí, co je u nás doma ve sklepě. Máš uši jako rudík, soused který tě vrtě poslechne.
ještě napíšu dopis sudkyni a ještě dám to, že jste sfalšovali veškerý od mého otca podpis. Jo. Jsi jako půlhorovku. Mám jednu hlavu dlouhou, mám jednu hlavu dlouhou.